Dámy a pánové, dovolte, abych vás co možná nejsrdečněji přivítal na krajském finále 23. ročníku McDonald's Cupu. Jedeme dál, možná trošku smutek, ale to se nedá nic dělat. Ti poražení finalisté, kategorie mladších, je to na druhém místě končící základní škola Brumov Bylnice. Bojovali jako lvi, ale v tom předposledním zápase celého programu podlehli pozdějšímu vítězi. Jedna jediná prohra, druhé místo, stříbro. Tedy kategorie mladších. Druhé místo a stříbrní. Základní škola Brumov Bylnice. Gratulujeme, tleskáme, děkujeme, byli jste úžasní.